tahle prezentace vlastně hodně se i věnuje problematice licencí Creative Commons. Já z toho řeknu jenom opravdu takový asi základ a když pak budou nějaké dotazy, tak to dořešíme v té diskuzi. Tak, jak funguje autorské právo, nějaké ty základní pojmy, o kterých se tady dneska budeme bavit, tak co je to dílo? Ta definice toho díla není úplně jednoduchá. Podívejte na to, jak je to dlouhý. Ale je to ošklivý, ale důležitý je to zelený. Takže to nějaké dílo literární a tak dále, jiné umělecké dílo, které je jedinečným výsledkem tvůrčí činnosti autora a je vyjádřeno v jakékoliv objektivně vnímatelné podobě. Tak to je jakási úplně taková základní definice, je to třeba i počítačový program, jsou to třeba i, máme vlastně upravené třeba práva k databázím, vlastně k tomu, jak jsou uspořádány nějaké prvky v těch databázích. Nicméně, co je důležité, tedy si pamatovat, že je to opravdu nějaký výsledek tvůrčí činnosti autora, takže musíte tam opravdu vložit nějakou svoji invenci. Tak, kdo je to autor? Autor je ten fyzická osoba, která tady člověk, který vytvořil to dílo. To znamená, nemusí to být ještě ten nutně, který třeba k tomu má nějaká práva, když třeba dílo vytvoří zaměstnanec, jako takzvaný zaměstnanecký dílo, tak v podstatě všechna ta majetková práva patří tomu zaměstnavateli, ale tím autorem je pořád ten konkrétní zaměstnanec. No a ta autorská práva dělíme na takové dvě skupiny. Jednak jsou to práva osobnostní, to je hlavně právo, abyste byli označeni jako autor, abyste se třeba mohli bránit, pokud by to dílo bylo používáno v nějakém kontextu, který se vám nelíbí, nebo nějakým způsobem přetvářeno v budoucnu a tak dále. Tak to jsou takzvaná osobnostní práva, která nám trvají vlastně neomezeně. Jo, kdyby dneska, já nevím, nějaký potomek, nevím koho, Johana Sebastiana Bacha, se mu nelíbilo, že někdo používá jeho symfonie nějakým ošklivým způsobem, tak se může v podstatě bránit a domáhat se těch osobnostních práv. Pak tady máme práva majetková, což je tedy právo rozhodovat o jakémkoliv způsobu užití díla, to je primárně tedy to, z čeho potom plynou nějaké finanční prostředky třeba těm autorům. No a tady jsou ta práva omezená, typicky 70 lety od smrti autora. U nějakých potom dalších práv je to trošku jinak. Týká se to tedy toho v podstatě jakéhokoliv užití díla, rozmnožování, rozšiřování veřejnosti a tak dále. Tak. No a teďka jsou to ty licence Creative Commons, k čemu to vlastně slouží. Tak licence je obecně vlastně oprávnění užívat to dílo. Licenční smlouva, tedy nějaká smlouva, na základě které dostanete tu licenci, tedy to oprávnění, vy vlastně můžete nově podle nového občanského zákoníku vlastně uzavřít, nebo respektive dát nějaký návrh neomezenému počtu lidí na uzavření té smlouvy. To znamená, vy si vezmete svoji fotku, kterou jste třeba vyfotili, k tomu přidáte pár těch piktogramů licencí Creative Commons, které odkazují na takové jako dlouhé znění těch licenčních podmínek. No a říkáte tím vlastně nějakému neomezenému počtu lidí, podívejte, je tady tahle fotka, jestli chcete, můžete ji použít, pokud ji použijete tím způsobem, který já jsem tady určil, tak uzavřeme smlouvu a můžete prostě to užívat v souladu s tou konkrétní licencí. Takže vlastně licence Creative Commons nejsou nic jiného než smlouva. Není to žádná alternativa copyrightu, která by nějak popírala copyright. Prostě je to systém, který funguje normálně v rámci toho copyrightu, v rámci toho stávajícího systému. Není to tedy žádné pirátění, nic takového, je to prostě založeno na nějaké svobodné vůli obou těch stran. Samozřejmě podmínkou jako u jakékoliv smlouvy je, aby se dodržovaly ty pravidla, které jste si ujednali. No, ale co je potřeba si pamatovat, jednak teda musíte si říct, jestli opravdu třeba to, co dáváte k dispozici, je skutečně autorské dílo, jo. Třeba když jenom, já nevím, naskenujete nějakou knihu, tak to, že jste to naskenovali, to není jako nějaká jako příliš invence, do toho nevložíte, prostě to tam jenom překlápíte, skenujete, takže jako ten samotný sken autorské dílo není. No, takže no, tam myslím byla zrovna jedna z těch otázek, která tímto odpovídám.
Dále je potřeba si jako říct, že na spoustu těch užití vlastně vůbec nepotřebujete žádnou licenci. Jo? Spoustu autorských děl můžete používat na základě zákona. Jednak jsou to ta volná díla, kde tedy uplynula ta doba té ochrany. Volné užití pro osobní potřebu, pokud to dílo užíváte pro osobní potřebu, tak také nepotřebujete nějakou licenci. Můžete citovat, to znamená nějaké drobné výňatky z těch děl. Můžete volně používat, samozřejmě jako musíte dodržovat nějaké ty citační pravidla. Přiměřené využití v rámci školní výuky, svoboda panoramatu, což je vlastně, na to tam myslím byl také dotaz, pokud třeba vyfotíte nějaké dílo umístěné na veřejném prostranství, někde na ulici, nějakou sochu, tak je to svoboda panoramatu, můžete tu fotku normálně potom někde sdílet a nezasahujete tím do autorských práv autora té sochy. Takže pokud jako uvažujete o nějakém užití díla, tak je vždycky dobré si se zamyslet, jestli nějakou z těch výjimek nevyužijete a ušetří vám to spoustu práce se scháněním nějaké licence. A pak samozřejmě tam patří třeba i ty různé karikatury a podobně, takže i na tohle máme výjimku a podle té nové směrnice autorskoprávní by to mělo být už i třeba na ty memy, což jsme se bavili ještě předtím, než jsme dneska začali tu debatu. Tak, problémy autorského práva, asi všichni o nich víte, když jste sem přišli, takže prostě nějakým způsobem se s internetem proměňuje ta realita. Je mnohem jednodušší ta díla kopírovat, mnohem jednodušší, ale i díla vytvářet. Prostě každý, kdo fotí nějaké fotky, dává je na internet, je autorem a myslím, že se prostě odděluje už docela zásadně to, že spousta těch autorů prostě za to neočekává třeba žádnou odměnu. No? Zatímco dříve s tím autorstvím bylo často jako spojeno to, že nějakou odměnu očekávali, protože i třeba ty náklady, které se do toho museli vložit, byly podstatně větší, tak dnes spousta autorů to neočekává. Je pro ně odměna to, že prostě se ta jejich fotka sdílí třeba, nebo že ji někdo lajkuje. A přesně pro ně potom může být dobré používat ty licence Creative Commons. Tak tohle bych možná přeskákal. A co tedy nabízí ty licence? Jsou to licenční smlouvy, které v podstatě nabízí těm autorům, tedy to, že mohou nastavit nějaká pravidla šíření těch svých děl. Spousta lidí se jako ptá, že vlastně proč by tedy měli používat licence Creative Commons, že oni ty věci na ten internet dávají a vůbec jim nevadí, když je někdo bude používat. Jenže problém je, že pokud vy chcete právě docílit toho, aby je někdo používal, tak musíte dát i nějakou jistotu tomu, kdo je používá. A když ten člověk je korektní na té druhé straně, ten uživatel, tak by ho mělo zajímat, jestli teda může tu věc užívat. A buď vás teda může oslovit, může se zeptat, můžu to použít, ale když to bude nějaká jako výborná fotografie, kde prostě vám přijde, já nevím, 100 mailů, kde vás všichni osloví, jestli to teda můžou někde přesdílet, tak to asi bude pro vás trošku otravný. Takže přesně proto je tady licence Creative Commons, kterou vy tam prostě nalepíte, a ten, pokud teda samozřejmě ten uživatel ví, jak ty licence fungují, tak vás vůbec oslovat nemusí a normálně to prostě použije někde přesdílí, použije do nějakého svého díla a bude se držet prostě jenom těch pravidel, co jste tam nastavili. Tak, co se společnými znaky těch licencí, tak především celé je to bezúplatné. Nelze tam tedy očekávat žádný jako bezprostřední zisk z toho, že někdo užije to vaše dílo. Ale samozřejmě můžete jako vymyslet nějaký obchodní model, na kterém nakonec vyděláte. Jo? Prostě to, že se šíří jako z nějakého důvodu lidé dávají třeba kapely svoje písně na YouTube, svoje klipy a vydělávají prostě na vstupenkách na koncerty. A tomu samozřejmě můžou sloužit i ty licence. Tak. Specifické tady samozřejmě je, že tu ta smlouva se uzavírá, i když se o tom autor vůbec nedozví, to znamená, vydáváte jenom nějaký návrh a prostě tím, že to někdo začne používat v souladu s tím návrhem, tak ta smlouva je uzavřená.
tu licenci poskytujete po celou dobu ochrany díla, jo, nejsou odvolatelné, že byste najednou řekli, no já jsem si to rozmyslel, vlastně jako to dílo, co jsem ti poskyt, jako má obrovský potenciál, který mě může zajistit na celý život, tak jako to beru zpět, tak to už máte smůlu, jo, to už jako nezachráníte, a pokud se to jednou někomu poskytli, tak už navždy. Co se stane, když ty licence, když někdo poruší ty podmínky, tak dříve vlastně automaticky ta smlouva zanikala, teďka, když je vlastně čtvrtá verze licencí Creative Commons, tak vy můžete toho člověka upozornit, pokud on do 30 dnů vlastně odstraní ten problém, tak ta smlouva trvá dál. To porušování těch podmínek i u těch licencí je velmi časté, třeba vlastně jedna ze základních podmínek, která je u všech těch licencí, že musíte uvést toho autora toho původního díla, což se jako ne vždy děje. Tamhle Honza Loužek vám může říct svoji zkušenost s Českou televizí potom, takže to nechám potom na něm. Tak a ještě se zmíním teda o těch licenčních prvcích. Určitě jste někde viděli tyhle piktogramy, asi ne ty první dva, ale ty poslední čtyři určitě. Vlastně složením různých variant těchto piktogramů dojdete k tomu, co jste vlastně určili v té licenci za nějaká pravidla. Úplně ta nejjednodušší, to je ten panáček. Když dáte jenom panáčka, tak nechcete potom člověku nic jiného, než aby vás uvedl jako autora toho díla. Takže uděláte nějakou fotku, dáte si tam panáčka a on si s tím v podstatě může dělat cokoliv, nějak tu fotku dělat z ní nějaký koláže nebo je zařazovat do jakýchkoliv jiných děl, ale měl by vždycky napsat teda, že původně jste tu fotku udělali vy. Fotka a ta šipička do kolečka, ten panáček a šipička do kolečka, to je vlastně, uveďte autora, zachovejte licenci, to znamená, že v tom díle, které jste třeba přetvořili, v té fotce, v té koláži třeba, musíte zachovat zase tu licenci svobodnou Creative Commons. No, jinak v té první variantě klidně můžete udělat koláž a nechat to pod copyright. Časté problém třeba s těmi zaměstnaneckými díly. Jo. My jsme řešili třeba u učitelů, jo, že jsou často nadšení, že budou dělat nějaké učební pomůcky a někde je sdílet pod licencí Creative Commons, ale problém je, že prostě to jsou všechno zaměstnanecká díla a nemůže o tom rozhodnout oni, musí o tom rozhodnout jejich zaměstnavatel, jo, ta škola. Takže oni to licencovat nemůžou. Tak, dál, jestli samozřejmě víte, co znamenají ty jednotlivé licenční prvky, jestli co lze při užití těch díla, teď nevím, co jsem ti úplně myslel teda. Tak skočím na to poslední, jestli máte tedy jasno, na jakou část díla se licence vztahuje. Jo? S tím se taky setkáváme třeba často, že třeba webové stránky jsou licencované pod tou licencí, jo? A na těch webových stránkách pak nacházíte nějaká dílčí díla, kde je úplně jako jasný, že je ten autor nechtěl licencovat, jo? Tak mělo by být vždycky zřejmý, co vlastně teda jako konkrétně licencujete. No a pokud jste ten uživatel, tak zase musíte vědět, co ty licenční prvky znamenají, jestli teda to, co jste, jako pro co to chcete používat, jestli je to kompatibilní s tím záměrem toho autora. Co musíte učinit při tom šíření, to znamená zejména teda tu citaci, co se myslí úpravou díla, jo? Takže tam pokud máte třeba zakázané ty úpravy díla, tak jde o nějakou adaptaci, nějaké přetvoření toho díla, nejde třeba o to, že vezmete, já nevím, jeden článek a vřadíte ho do nějakého sborníku, tak to není úprava díla, jo? Byť ten sborník sám o sobě je jakoby nějakým souborným. Tak pod jakou licencí lze dále šířit to upravené dílo, tam je potřeba si zejména dávat pozor, když je tam ta licence, to share alike, ta šipička zakulacená, jo? Tak potom musíte použít zase tu stejnou licenci. Jo? Tam vám prostě říká ten autor toho původního díla, můžeš to použít, ale všechno, co potom vytvoříš, prostě musí být taky takhle licencovaný. Tak, co se myslí komerčním použitím díla, to je taková těžká definice v tom legal codu, je to, že je to prostě nějaký jako původní záměr dosáhnout nějaké jako komerčního profitu, to ale samozřejmě může být nejen, že to někde prodáte, ale i že si to třeba dáte na stránky, zvyšuje vám to návštěvnost a jako jete tam z reklamy třeba, no, takže to samozřejmě může být komerční.
No a potom důležitá věc, jestli neporušujete využitím toho díla zároveň nějakou jinou povinnost nebo právo. Jo? Nejsou na světě jenom autorská práva a třeba u podoby zen, jako zrovna tak byste měli řešit nějaká osobnostní práva. Jo? Nemůžete zveřejnit jen tak podobiznu třeba bez souhlasu toho člověka. Nebo nějaké obchodní známky, jo? Nějaká loga a tak dále, které jsou někde zaregistrované, tak samozřejmě tohle se reguluje nějaká jiná oblast práva. Jo? Takže na tohle je potřeba si taky dávat pozor. V těch poslední variantě licencí Creative Commons 4.0 je uvedeno, pokud třeba máte podobizny a je to podobizna toho člověka, toho autora, který to dal ke sdílení, takže on, jakoby, už je tam uvedeno, vlastně dává souhlas i k použití teda z hlediska třeba těch osobnostních práv, jo, že nemůže pak za váma přijít, jako no, dodržel si pěkně jako tady naše autorskoprávní ujednání, ale neměl si to zveřejnit, protože je tam můj ksicht a to já si prostě nepřeju z hlediska osobnostních práv. Jo. Tak tohle by tam mělo být pořešený, ale když ten člověk vyfotí někoho jiného, tak tam to pořešený nemusí být. Jo. U selfieček, tak pokud je tam jenom ten jeden člověk, tak je to OK a dá to od Creative Commons. Pokud je tam ještě někdo jiný, tak už to může být problém. A tady jsem i napsal, tam je vlastně známý rozsudek Chang versus Virgin Mobile a to bylo právě taková situace, že vlastně tvář takového děvčátka byla daná pod Creative Commons a vzal si to telefonní operátor a bylo to pod nějakou jako velmi svobodnou licencí, že jste si s tím mohli dělat, co chcete. A ten telefonní operátor prostě tím oblepil celou Austrálii, jakože prostě je to holčička, která miluje telefonování, jo. Takže jako to bylo prostě zásadní zásah do těch osobnostních práv a taky to potom ten Virgin Mobile prohrál, že teda jako licence pěkná věc, ale osobnostní práva tady máme taky. Takhle, jako osobnostní právo platí všude, ale samozřejmě má svoje výjimky, jo? Takže jako nějaká, jako stejně jako je u autorských práv, nějaká třeba zpravodajská licence, tak je i u těch osobnostních práv, jo? Takže jako pokud je to za účelem nějakého... K těm nějakýho, dotazům se dostaneme ještě. Zpravodajství, tak je to v pořádku. Tak jo, tak já zatím děkuju za pozornost a budu se těšit na diskusi.